Tak, hezky, ještě pumpička, tak. Přivážu. Tak, belík, tak, super. Jo, už je tady. Takže, takhle zavřu si. Nazdar. Čau. Tak, a můžeme vyrazit. Ty brďo. Jo, já tam nemůžu sednout si. Tak. Je, ty jsi dneska něco chlastal, ne? Asi, tyjo, já ti pomůžu. Musíš sunat ten batuh. Tak ti to tady ještě pomůžu takhle zavázat, no a máš to. Jo, díky. Tak, já můžeme... Ježiš, co se to děje? Ježiš! Ty vole, a mě něco díky o chlastání. O, ty vole. Prosím tě, budeš muset taky sunat ten batoh. No. Tak, hezky to takhle si dám. Ježiš Maria, tak. Ty vole. Ježiš Maria, co si to dneska se mnou děje? Ty vole, přiznej se, že jsi chlastal. No jo, no. Ty vole, tam dám kolečka, ať má rovnováhu. No ty vole, ty něco uvidíš, jo? Dívej, jak ti to tady hezky namontuju, jo? Budeš něco čumět. To je zajímavé. Ty vole, vidíš to? Nečuma pro jejce. No, co na to říkáš? Geniální. No, vidíš to. Aha, budu první. Hej, ty vole. Jo, prdele. Co to tady vypadlo? No, to jsou nějaký kraviny, bože můj. A hodím to zpátky. No, už to drží. Tak, můžem vyrazit. Aha, já jsem první, tak si to tady ještě v obědu, tyjo, ten je pomalej. Je ti vole už. Bože. Aj, si to tam dávat zpátky. Ne, neříkej, že se mi to vylilo. Ten parečky. No to si děláš srandu, ne? No, no honím to pryč, no. Bohužel. A já to dám taky zpátky, tak. Já už nevím, jak to bylo. Ach, bože. Je ti vole, ti vole. Ježíš Maria, já ti pomůžu. Tak, co tu máme? A co to je nějaký belík? To se trošku rozbilo. Prosím tě, půjč mi to. No, ty jsi mi to celý roztrhal. Počkej. Co tu máme? To je žebřík. Ten by se mohl hodit. Nějak. Je ti vole. No, zavaž si to. OK. Tak hezky mážeme. Tak a budeme házet sem nepotřebné věci, takže dokli. Tak co tu máme? No, to můžu vyhodit rovnou. No a tady to máš. No, rádio, ukáž, funguje vůbec. A na využení. No, co je v tom batu, se hezky podíváme. Ježíš Maria. A taky kraviny. Bože, to musíš mít toho tolik. A? Ty vole. Ty brďo. Ty jo. Ty brďo. Tak, hotovo. A můžeme vyrazit. Ty vole. Tak, hezky, už jsem na kopci. Je, ty vole, mě to nejde. Jej. Ježišmarja, musíš se pořádně rozjet. Je, ty vole, ty vole. Mě to jaksi nejde. Pane bože, prosím tě. Dívej, já ti pomůžu. Když neumíš se pořádně rozjet, tak já ti ukážu, jak se rozjíždí, jo? Teď čekuj to. Čum na to! Ej, ti vole! Ježíš Maria. Ty jsi asi nebyl připravený, že? Ty vole, zase to dávat zpátky, no do prdele, jak to bylo jenom. Tohle bylo tady tak. Jsi připraven? Jo, jsem připraven. Tak. Jo, už to jde, pohodě. Úplně na pohodku. Ty to trošku pofičí. Jo. Je ti vole. Ty to pořádně rozkalíme. Jo, jdeme na to. Je ti vole. Víš, co tam bože zas dělá? Je ti vole. Já už na to dneska opravdu seru toto. No. Kolo v prdeli, fakt skvělý toto. Já se tu nemůžu.
Já si s tím sedat nebudu, prostě si to udělám takhle a přemontuju si to k tvýmu kolu. A to je dobrý nápad. Ach, hned jedu za tebou. Tak. Geniální, tak teď ještě takhle zajedu, tak. Přemontuj to tam hezky, ať to drží. Výborně. Myslím, že můžeme jet. A jdeme na to. Jo. Ty ho to teda valí. Co na to říkáš? Jo. Ti vole. Co zase se stalo? Jejda. Sakra. Já ty si už mě prdel dneska. No, hrnec na hovno, vidíš to? A sir na něj, pojedeme. Ti vole. No, kolo v hajzlu. Tak už pojď, bože, sir na to, pojď. Ti vole, no, a kolo totálně už na hovno. No pojď už. No už jdu, prosím tě. Tak, dneska to teda byl den, no. No to mi povídej. Je, drž rovnováhu. Ty vole, mi spadnem. Ježišmarivo, už dneska. Já tady máš to tvoje kolo. Ty vole, vidíš to? To je úplně v prdeli. Krám jeden. Ne. Vítáme hezky takhle kolečka, tak já ještě vezmu si toto. A jako za starý času, jo? Tak. Ně. Co je? Pojedem podle mého rytmu. A raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva.